takhle má vypadat udržovaná silnice. Toto je silnice poškozená šotolínou, štěrkem, písku z této cesty, co patří městu. Už týden se snažíme přemluvit, aby přišli uklidit štěrk ze silnice. Pořád stále se nic neděje. Ničíme si tady auta. To je vrstva štěrku na silnici. Ořezalo město tyto větve, nechali to válet na cestě. Já osobně jsem musel přijít a větve odklidit na stranu, aby se tady vůbec dalo procházet a projíždět. A kde byly ty větve? Přímo na cestě.